Dobrý večer, dámy a pánové, milí diváci. Sportku s námi můžete hrát třikrát týdně. Teď vás vítám u té nedělní. První polovina prázdnin je téměř za námi. Doufám, že jste si ji užili, podobně jako naši výherci, kterých přibývá každý týden. Letos tak máme ve sportce už 191 milionářů. Poslední dva se přidali v pátek. Rovný milion získal sázející, který si vsadil na internetu plný tiket náhodných čísel. A letní prémie tam míří na Jihlavsko. Dnes máme pro vás super jackpot, který povyrostl a je v něm 159 milionů korun. Hodně štěstí. Nejdůležitější část samotné losování je tady a samozřejmě jako vždy probíhá za přítomnosti notáře. V prvním tahu losujeme tato čísla. 41. 44. 19. 11. Pokračujeme číslem 2. 49 a dodatkovým číslem je 35. Před námi je druhý tah. Je 30. července. Je to tedy poslední sportka tohoto měsíce. A jak dopadne, to už se dozvíme za chvíli. 44. 6. 48. 7. 43. Pro někoho šťastné číslo 2 a dodatkovým číslem druhého tahu je 20. Na závěr nesmí chybět šance. Losujeme šestimístné číslo. Dnes je to 119 860. Jsme ve finále a čeká nás to, co vás zajímá nejvíc. Tabulka předpokládaných výher. V prvním tahu někdo získává přes 700 000 korun. Blahopřeji. Ve druhém tahu nejvyšší částka přes 27 000. A zbývá už jen pohled na náš super jackpot, o který budete hrát ve středu. Tentokrát je v něm 162 milionů korun. Přeji vám krásný večer a naviděnou.